Sussudí, dneska vás vítám do Šuvida. Dneska si zahrajeme po dlouhé době zase Minecraft a jsem tady zpátky u mého dalšího videjka. Dneska jsme měli ve škole pořádný tanec. Ale nebudu vám o nic tomu říkat, čo. My jsme dělali matematiku lamy a chtěl jsem zkusit jeden takový experiment. A funguje to? Jo, je to tak. Já jsem vám lidi chtěl říct, že jsem jednou viděl u gamera, že prostě když praštili tu lamu, tak ona flusla. Jakože na vás plivla. A ona... A... Ty ona fakt naplivá, tyjo. To jsem ani nevěděl. No, jak úplně plivé. Ok. No. A co se stane, když tě praštím třeba, řekněme, že třikrát? Ou. Ninja Scream. Ale dostali jsme z ní kůži. Já. Taky lidi, to by byl takový experiment, nicméně lidi, nemůžu dělat žádné nápisy, protože zase nemám žádného kamarádského youtubera, nemám. Takže nevím, pro koho zase udělám nápis. Ale já jsem to teďko zjistil, když jsem tady chvilku přemýšlel jsem tady půl hodinečky, tak mě napadlo, proč neudělat nápis pro Smilíka TV a na videu ke všemu. Možná se ptáte, jak se dělá s. No, takhle se dělá s, správně. By se mělo takhle dělat, ale je to jenom mým způsobem, dobře? Já vás jako nebudu tady do kňourávat, abyste to dělali prostě mým způsobem, ale je to prostě jako můj způsob, chápete? Dobře, všechno. Jo, má bych zapomněl, že takhle so nevypadá. Že musí mít takhle ty konce takhle. No, a to už je správný so. Tak jo. Už zase. Bože. Jdeme na tajemnice. Já tak nenávidím, když já mám prostě, no příště si asi možná nastavím, aby prostě bylo každý den, nebo já nevím, prostě nevím, jak to funguje, nebo... Co? Takže Smilík TV. Smilík. Nebo bychom to mohli možná vylepšit. No, takhle by to mohlo být nějak. No. Nebojte se, já mu tam dám tu čárku, jako má třeba tady zelený Lloyd například. Ptáte se možná kde, no, tady pro zelenýho Lloyda jsem ještě udělal nápis. Jak můžete vidět, sice je slabý, má dva odběratele jenom pouze, ale... Tak je dobrý, že jo, ale ne, je takovej... Nechci ho ale urazit, dobře? Lidi fakt toho nechci urazit, dobře? Co? Nicméně uděláme to takhle malý. Sorry kámo, o Smilíku TV, že to dělám tak malý, ale... Nevím, jak by se tě to mohl udělat. Hele, no víte co lidi, mám takový nápad. Že třeba příště to poupravím a udělám mu velký pokud. Nicméně lidi, dáme si takovou challenge lajkovou. Pokud tady budou do 24 hodin bude jeden like,
Tak udělám smajlíkovi TV větší nápis. Ale záleží jen na vás, jestli chcete, aby se mu zvětšil nápis, nebo jestli ho chcete nechat takhle. Takže lidi, nezapomeňte dát like, protože jinak na vždym smajlíkovi zůstane tohle ten nápis takovýhle malej. Možná si smajlík říká, že jsem asi nějaký protivný zlej. Mám den blbečku lidi. Proč mi to děláš, sakra, proč? Proč, za co? Co, proč mě trestáš, Ježíšku, proč mě trestáš? Ok, lidi, musím to dělat celý znova. Ach jo, já už to končím. Nicméně, lidi, co jsem tady byl, tak mám problémy s FPS-kama, mám problémy teďko docela. Nicméně lidi, musím dělat ten nápis celý od znova. Super, výborný, že jo, pohodička, že jo, nemusíme se štvát, že jo, to je pohoda. Že jo, lidi, to je prostě pohoda, že to musím dělat celý od znova, to je fakt pohoda. Nicméně lidi, já už tady tu sérii ukončím, protože nikdy už nápis se dělat nebudu, protože mě už to fakt leze na nervy, furt tady někomu dělat nápis. Prostě mě už to fakt lidi leze na nervy, takže už nikdy nebudu dělat nápisy. Takže lidi, nicméně lidi, pokud se vám kdo líbilo, dejte like, odběr. A to bylo asi všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čos! Pokud jste to brali vážně, tak ne, byl to jenom vtip. Já samozřejmě budu dělat určitě nápisy pro každého, protože mě to baví prostě. Protože to je moje práce, dělat někomu radost, nápisy a tak. Smajlík TV. To musíme ještě jednou takhle. Pojď. Tak, smajlík. Smajlík. Kuk. Jo, kuk. Kuk, kuk. Kuk, kuk. Kuk, kuk. Ježiš, z toho se házíš. Nicméně lidi, až ten nápis budu mít hotovej, tak se s vámi uvidím za půl hodiny. Nicméně lidi, uvidíme se za chvíli. Dobře. Nicméně lidi, už konečně, po 10 minutách jsem konečně dodělal ten nápis. Nicméně, když já dělám velké S, tak to mi udělalo největší problém, tady to S. Já jsem ho dělala, nevím, asi 5 minut. A doufám, že to aspoň oceníte lajkem nebo odběrem, protože fakt mi to dává hroznou práci, tady to všechno udělat a to. Všechno udělat a pochopte, jak je to pro mě těžký, když já furt všechno dělám a nicméně lidi, to by bylo všechno pro dnešní video, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. A je to bude asi všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čus. Protože už čekám tak dlouho, dokud se neudělal další nápis. Nicméně lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. A to bude asi všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čus. Smiley TV. Tschüss.